Ve dnech 24. až 27. srpna se v Poděbradech uskutečnil první ročník Mezinárodního festivalu filmové hudby a multimédií Soundtrack Poděbrady. S kamerou jsme festival navštívili v sobotu 26. srpna. Hlavní dění probíhalo v Lázeňském parku, na kolonádě, náměstí a hlavní stage byla postavena na parkovišti vedle zámku. V podchodu u nádraží jsme zastihli Barboru Šampalíkovou. Jak sami pořadatelé uvádějí, jde o rodinný festival, který je jedinečný nejen zaměřením na filmovou hudbu, ale také orientací na nové formy umění, multimédia a nejmodernější technologie, proměňující pasivní poslech hudby v interaktivní zážitek. Festival podobného zaměření v České republice dosud nebyl. Na pódiu u kongresového centra vystoupila rock'n'rollová skupina ze Sedlčan The Beautifuls. Ve 20 hodin přivítal na modrém koberci moderátor Jan Pokorný vzácné hosty, kteří přijeli na pozvání ředitele festivalu Michala Dvořáka. Byl mezi nimi ministr financí Ivan Pilný, herec Zdeněk Podhůrský, zpěvačka Leona Machálková, houslista Jaroslav Svěcený a nebo matematik Karel Janeček. Před samotným koncertem promluvil, krom dalších hostů, i ředitel festivalu Michal Dvořák a starosta Poděbrad Ladislav Langer. Já v první řadě musím poděkovat městu Poděbrady, které nás tady hostí už třetím dnem, a především panu starostovi, protože jejich přízeň a celá městská rada, celý přípravný tým vlastně přímo z města Poděbrad je dokonalý. Musím říct, že takovou pomoc jsme snad ani nečekali. A věřte, že tento festival my připravujeme už přes 2 roky a zde v Poděbradech celý tým pracuje minimálně 3 měsíce a poslední týden opravdu 20 hodin denně. Takže jim patří velký dík a prosím, abyste jim zatleskali. Když jsem se tak zamýšlel, tak v podstatě si vybavuji 2 filmy, které mě přivedly k slzám. Byl to Schindlerův seznam a Život je krásný. A nikdy mě nenapadlo, že budu na koncertu, kde se setkám s autorem hudby, která určitě k těm emocím, které ve mně zbudily, měla velký podíl. Život je prostě krásný, i když někdy na něj nadáváme. A já věřím, že aby ten život byl krásnější, k tomu přispívá i Soundtrack Poděbrady. Díky za to, že se tento festival koná, díky, že jste přišli, a věřím, že až budete odcházet, že bude ten život ještě krásnější. Následně už diváci přivítali potleskem Oscarem oceněného italského skladatele Nicolu Piovaniho a Filharmonii Hradec Králové. Skladatel cenu získal za hudbu k rovněž oscarovému filmu Život je krásný.